Jednota Československé obce legionářské v Praze 2 se stále rozvíjí a zapojuje se čím dál víc do dění v městské části. Náš zájem je ten, abychom městskou část Prahu 2 podporovali, abychom se zúčastňovali všech akcí, abychom pro mladé dělali nejen přednášky, ale abychom je seznamovali prostřednictvím našich žijících vlastně válečných veteránů s tou historií, protože si myslím, že ta Praha 2 si to zaslouží, aby tito naši hrdinové se na těch besedách vlastně svěřili se svýma zážitkama. Kromě účasti na besedách se členové legionářské obce zapojují i do pořádání pietních a vzpomínkových akcí. Pro nás legionářská obec je velmi důležitou institucí, která sídlí u nás na Praze 2. Dlouhodobě s nimi spolupracujeme, třeba i společně spolupořádáme Den válečných veteránů, který si připomínáme 11. listopadu. Československou obec legionářskou v Praze 2 rozšířili v poslední době i významní váleční veteráni. Mezi ně patří i generál Václav Kuchyňka. Jsme byli vlastenci, což se nenosí už u nás dlouhou dobu a je to strašná chyba, že lidi na to zapomínají. To je taková ta podstatná věc a to bychom si měli jako připomenout a trošku působit takový jako vlastenci. I v roce 2019 připravuje městská část ve spolupráci s Československou obcí legionářskou řadu akcí. Lukáš Kubát, Televize Praha.